Pěšní vlak číslo 1569 linky R45 dopravce České dráhy do stanice Praha Veleslavín a Praha Dejvice s odjezdem 9:28 přijede na kolej číslo 5 vlevo. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 5 vlevo. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Hostivice. Spěšný vlak číslo 1569 linky R45 dopravce České dráhy ze stanice Kladno Ostrovec přijel na kolej číslo 5 vlevo. Vlak dále pokračuje do stanice Praha Dejvice s odjezdem 9:28. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Hostivice. Rychlík číslo 1232 linku R24 dopravce Arriva ze stanice Praha Dejvice přijel na kolej číslo 6. Vlak dále pokračuje do stanice Rakovník s odjezdem 9:28. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 25809 linky S65 dopravce České dráhy do stanice Praha Smíchov s odjezdem 9:31 odjede z kolej číslo 4 vlevo. Osobní vlak číslo 9821 linky S5 dopravce České dráhy do stanice Praha Dejvice s odjezdem v 9:50 přijede na kolej číslo 5. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 5. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Hostivice. Osobní vlak číslo 9821 linky S5 dopravce České dráhy ze stanice Kralupy nad Vltavou přijel na kolej číslo 5. Vlak dále pokračuje do stanice Praha Dejvice s odjezdem 9:50. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím, pozor. Vlak přijíždí na kolej číslo 5. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Hostivice. Osobní vlak číslo 9814 linky S5 dopravce České dráhy ze stanice Praha Dejvice přijel na kolej číslo 5. Vlak dále pokračuje do stanice Kladno a Kralupy nad Vltavou odjezdem 10:03. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 25810 linky S65 dopravce České dráhy ze stanice Praha Smíchov s příjezdem v 10:25 přijede na kolej číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti.
Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 2. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Hostivice. Osobní vlak číslo 25810 linky S65 dopravce České dráhy ze stanice Praha Smíchov s příjezdem v 10 hodin 25 minut přijel na kolej číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Spěšný vlak číslo 1564, linky R45, dopravce z České dráhy do stanice Kladno a Kladno-Ostrovec s odjezdem v 10 hodin 28 minut přijede na kolej číslo 6. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 1235, linky R24, dopravce Arriva do stanice Praha Dejvice s odjezdem v 10 hodin 28 minut přijede na kolej číslo 5 vlevo. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 5 vlevo. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Hostivice. Rychlík číslo 1235, linky R24, dopravce Arriva ze stanice Rakovník přijel na kolej číslo 5 vlevo. Vlak dále pokračuje do stanice Praha Dejvice s odjezdem v 10 hodin 28 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím, pozor. Vlak přijíždí na kolej číslo 6. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Hostivice. Spěšný vlak číslo 1564, linky R45, dopravce České dráhy ze stanice Praha Dejvice přijel na kolej číslo 6. Vlak dále pokračuje do stanice Kladno-Ostrovec s odjezdem v 10 hodin 28 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na koleji číslo 3 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 25811 linky S65 dopravce České dráhy do stanice Praha Smíchov s odjezdem v 10 hodin 31 minut.